Takže dobrý den, já vás zdravím u dnešního dílu Minecraftu. Dneska si ukážeme, jak vložit texture pack do Minecraftu. Takže, poprvé, zapněte si Minecraft. Už tady vidíte, takhle to bude. Takže, no ne, takže zapněte si Minecraft. Potom dáte tady mít mod a texture pack a máte tam texture pack. Máme verzi 1.2.4. Ještě každý textur tak musíte vložit prostě na tu verzi, kterou máte. Jasný. Takže Open Texture Pack Folder. A tady vidíte už ty texture packy. Tak já vám to ukážu ještě kvůli vám. To je jedno. Normálně. Takže takhle si to otevřete normálně. Otevřete si to a teď. Tuto vám tady vyběhne. Teď si to dáte. Hop. Dáte si ulož to. Normálně napíšete texture pack. Tady dáte texture pack. A tady máte matrix texture pack zip. Čekajte, já už to mám tady. Tak si na to kliknete, na to matrix texture pack zip. Dáte stáhnout. A uložíte si to na plochu. Uloží se vám to tady, třeba jako tuto. Tady tak budete prostě mít na ploše tuto takhle a budete tam u toho mít matrix texture pack. Tak to akorát vezmete a hodíte to takhle dolů do té složky texture pack. A tady to budete mít. Jo. A jakmile to tady budete mít, tak se vám to rovnou ukáže tady. Jo, takže třeba můžu doporučit ten Matrix Texture Pack, ale musíte to stahovat na tu verzi, co máte, jinak třeba, já vám to ukážu, dáte tuto, Flag Gun, ta je na 1.7, Down, Single Player, dáte tuto. A teď se koukněte, když jsem, to neříkám, jo, počkejte, já se dám, prostě single player ještě jednou. Create new world, creative a to znova. Normálně, takže vám to jako nebude znát, takže já vám ukážu, co se s tím stane. Dělej. Chvilku trvá. Takže jako třeba, hele. To je náhoda, co? Já jsem se teď spavnul v džungli. Hele, a co se s tím stane? Takhle, prostě to něco nezná, tak to takhle buď zezelená, nebo to zbělí a jakože to prostě nezná ten texture pack, tak se to z toho takhle stane. Jo, teď pomiňte ty lagy, ale takhle se to prostě stane. Ale když si tam dáte ten texture pack, ten matrix na tu 1.2.4, tak dáte down, single player, create new world a teď už to tady krásně máte. Vypadáte takhle, máte nový skin, první taky vypadá dobře, jediný co bych vytknul to je že ty krumpáče jsou úplně na prd. Takže vypadají hrozně. Takže to by bylo tak nějak k dnešnímu dílu všechno a čau.